vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Budovatelský příběh z továrny na výrobu letadel. Válečné drama o statečném boji partizánů s nacisty. Nebo hudební komedii o tom, jak se točí opravdový film. Vítězná křídla, stopy na Sicně a nebo trhák. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.